se chystáme? Co je dneska za den? Miss Junior! Dianka byla vybrána a právě vyrážíme po druhé. Otoč se, máš krásné vlasy. Máš, ještě ju tam upravíme, dáme jí šaty, učešeme. Máš, okay. To nejde moc vidět. Dianko, tak jak se cítíš, jdem na to? Jo. Stydíš se? Bojíš se? Jo. Ne, neboj, to zvládneš na jedničku, že? Mhm. Tak jo. Jedem s Diankou na soutěž Miss Junior. Už teď jsi krásná, počkej, až budeš mít ty šaty. Honziku, budeme jí fandit? Čau. Kde jsi to ocitla? Ty jsi v soutěži Miss Junior, jo? Ukáž? Projdi se jak modelka. Ahoj. Já tě vidím. Tak, my už jsme Dianku nachystali, teď už nám zbývá asi 10 minut a půjdeme na molo, že? Dianka si ještě odskočila. Dianko, bojíš se? Bojíš se a zvládneš to, že? Ty jsi moje šikulka, krásná. Reklamních spotů, reklamních billboardů a sociální sítě. Máme je tady. To jsou princezny. Ahoj holky. Nestýďte se, to bude všechno v pořádku. Tak, dobře. Zeptáme se vás na pár otázek. Velmi milé otázky. A to je tak, jdeme na to. Co pak mi o sobě řekneš, dívenko s číslem 6? Jmenuji se Dianka Novotná, ráda si kreslím a jezdím na bruslích. To už jsme tady jednou měli, to vypadá, že je velmi oblíbené u vás. Tak, pojď se projít. Dianka Novotná ráda maluje, dělá gymnastiku a zpívá. Dianka má 6 let. Už tady vidím v kupu. Dianka už papá, že? Dává si dobrutku, nezdravou. Ale obě tam sněla. Dianka dnes vítězila, ale nic se neděje, protože byly krásné holčičky všechny, že? Dostala spoustu cen. A můžeme je potom ukázat, co všechno dostala, jo? Máš to dobrý? Jo? Až na hotelu. Až na hotelu, no. Dneska jedeme ještě přespat v Olomouci na hotel, tak si ukážeme, jaký krásný apartmán máme, jo? Hej, co je ví, co je ví? Nejlepší jdeme. Lizátko s cukrovou vatou. Já taky. Lizátko s cukrovou vatou. Banána a jahoda a Honzík má cukrovou vatu, jo? Jo. Tak jdeme z Globusu a teď už se jedeme ubytovat na hotel. No jako, už nějaké ubytování. Zima, no tak... Ježišmarja. Jo, máme na pokoji výřivou vanu. Já tam jí budu aj hodinu. No to buď. A já 2 hodiny, 3 hodiny, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tak táta parkuje a už je večer, já ani nevím, kolik je hodin. Ahoj. Počkej, stůj, kolik je hodin? Nebo něco... Máš schovaný hodinky, že? Ale už je tak po 7 hodiny večer. Já myslím, předíval. Jinak 18.50. No. Tak budeme se ubytovat do našeho hotelku. Jste unavení? Ani ne. Ne? Dianka si koupila SpongeBob v kalhotkách. A smrkat potřebuji. Smrkat. Tak jdem smrkat, no. Tužino. Kostel, tak jdeme se podívat. Ono je otevřeno. Ale musíš být tady tiše, protože tady je otevřeno. Ne, tady jenom tak nakoukneme. Ale tady. Vy jste nikdy nebyli v kostele, že? No, to asi ne.
a jedem, vítám, vlezeme se tady všichni? Jo, musíme se já tady úplně na bok. Jo. Tady napsáno maximálně 450 kg, tak to snad jedeme, ne? Osmé patro, jsme v nejvyšším patře. Tady, no šup, otvírej. No tak jediný je tady, ty má. No, táta tady musí dát kartu, ne? Nebo jak se to má. Nevidí. Můžeš mi říct, co to je za nádheru? Co to je za nádheru? Jo, no tady to bude. Tady budou. A tady koupil. Tady je vana, že? Ukaž. On sprchá. A tady je pro kluky. A tady je pro kluky. A tady máme výřivou vanu. Že? Kde je ta přistýlka? No. Měli jsme mít přistýlku nachystanou pro Honzika. Aspoň, ale když jsme to říkali, aspoň ještě dva půl. Tak vodička už se napouští dětem. Vana je obrovská, i když se to nezdá, tak si tam zkoušeli sednout oba dva, když ještě nebyla voda. A mají tady hromadu místa. Koupelna je krásná, takovou bych chtěla doma. Se vším všudy. A půjdeme pomalu spínkat, že? A jaký byl den? Bylo to náročný? Nebylo? Ne. Zopáknem? Jo. Zítra ještě pojď. Zítra půjdem do akvaparku, ještě jasně. Tady spát? 20.33 se zbláznila, ne? A v kolik když spát? O půlnoci? Ne. Jo. To jsem zvědavá, jak to vydržíte. Tak pa. A my už tady papáme. Co pak jsi si dobrý? Ty jsi dala makronky. A co ty, Honzi? A dobrý, ne? Olupaný pomeranč máš. Tato a my klasika, že?